Ahojky, zdravím všechny, tady Anet. V dnešním videu bych se chtěla zaměřit nejdřív na vlastně administrativní členění ČLR, neboli PRC, protože si myslím, že je to důležitý vědět, jak to je, a opakování je matka moudrosti. No a potom bych se chtěla věnovat vlastně, co se týče nějakých vlastně ekonomické politiky Čínské lidové republiky. Budu se zmiňovat o vlastně Go West policy, co to vlastně je, proč to vzniklo. A takže tak, takže bych se chtěla věnovat tomu. Jo, tomu členění vlastně na ten vlastně východ nebo jihovýchod, prostě na to východní pobřeží vlastně, kde jsou i ty speciální ekonomické zóny, neboli SEZ. A potom bych se chtěla věnovat tomu západu, kde máme hlavně ty autonomní oblasti, jo, méně vyspělá ta část Číny a pevninské Číny teda, a potom na ten střed, jo. Takže vlastně se budu bavit o tom, jak a na úkor čeho vlastně kdo vlastně těží z toho, když na úkor prostě ten druhý zase ne. No, tak abych se do toho nezamotávala zbytečně, tak teda začnu s tím vlastně, s tím administrativním členěním. Takže to shrnu vlastně tak, že vlastně kdysi dávno vlastně během toho Kuomintangu, což je nějaká první polovina, nějaký 30. 40. léta, teďko nebych vložně nekecala, jo. Ale tam byla vlastně jakoby ta nacistická strana a v tomhle období toho Kuomintangu vlastně bylo 35 provincií, jo, včetně teda Tajvanu, jo, neboli teda v dnešní době Čínská republika, teda jo, ten Tajvan. Takže bych bylo 35, jo, v té době. A byla potom pouze jedna autonomní oblast, a to byla vnitřní Mongolsko, jo, to je jaká ta velká oblast vlastně pod tím Mongolskem, že jo. Já to tady i ukážu, že jo. Vnitřní Mongolsko je toho. Takže byla jenom jediná tahleta oblast, jo. Takže to bylo takhle. A potom byla vlastně jedna speciální oblast, a to byl Hainan, jo, neboli teda tady ten ostrov, že jo, což je i speciální ekonomická zóna ČLR, takže byl ten Hainan a 12 centrálně řízených municipalit, jo, což třeba ten Chongqing je dneska municipalita, nebo taky vlastně Peking a Tientin je teď municipalita, jo, takže to je vlastně takhle, takže to bylo dřív, jo, do toho Kuomintangu, určitě se tomu budu věnovat té historie ještě, takže to se nebojte, že bych to tak jako jen tak přeskočila. Po roce vlastně 49, kdy teda vznikla ČLR, tak byl snížen počet vlastně těch provincií v Mandžusku z 9 na 3. Jo, takže to bylo takhle. Vnitřní Mongolsku byly připojeny další provincie, jo, nějaký prostě, který už jako teďko neexistují. Byl snížen počet municipalit vlastně na 3, jo. A nebo třeba možná existují, ale jsou součástí Mongolska, teď úplně nevím, ale každopádně žádný tady ty, co je Rehe, Siyuan, nějaký Chaher, to prostě jako neexistuje v Číně, aspoň teda. Tak, byly zavedeny teda další autonomní oblasti v místech, kde dominovaly ty právě ty minority, jo, ty vlastně menšiny, národnostní menšiny, že jo, prostě o tom už jsem taky hovořila, že většina je teda Chanů, nějakých 90%, 91% a zbytek nějakých 2%, možná už i míň, jsou ty minority. Máme, že jo, Tibetany, Ujgury, vlastně, že jo, Tibetany tady, Ujgury tady, že jo, těch je vlastně nějakých 60% zhruba teďko, možná už je to fakt 50 na 50, nevím úplně přesně, jsou tam jakoby poměrně dost utlačovaný, jakoby, jsou tam jako vlastně ubírána ty jejich práva, co se týče nějakých jako právo, prostě ty chanové tam, co tam byly jako stěhovaný, probíhala ta chanizace, že jo, se tomu říká, do toho Tibetu a Ujgurska a takhle, do těch autonomních oblastí, aby se to teda schanizovalo,
tak oni tam vlastně na úkor těch chanů, ty Ujgurové prostě mají vlastně menší ty práva, co se týče třeba práce. Jo. Oni tam prostě nemají takový podmínky pracovní, jako nemůžou získat tak dobrou pozici třeba pracovní, jako ty chanové tam. Jo. Takže tak, no. Takže tam je to v tomhle tom jako docela špatný, že samozřejmě je tam obrovský nerostný bohatství, ropa a tohle, takže proto i sam tam jakoby ta Čína prostě, no prostě proč se tam vlastně takhle jako expandují furt, proč tam jakoby intervenují do té oblasti, že jo. Samozřejmě jsou tam různý i ropovody a tady to, že jo, nějaký prostě tady ty sítě, plynovody a taky samozřejmě tam dříve vedla, myslím si, že nevím, jestli to bylo Tibet nebo Ujgursko, ale ta teď se obnovuje i hedvábná stezka, jo, Silk Road, jestli jste o tom někdy slyšel, určitě se jí budu i věnovat v nějakým samostatným videu. Takže to bylo takhle, jo, takže vznikl ten Xinjiang, neboli Ujgursko, Ningxia, Kuangxi, Cuang a Tibet, jo, takže to máme tady ty tři, že jo, Kuangxi, Tibet, Xinjiang, Inner Mongolia a Ningxia tady, jo, takže těch pět autonomních oblastí, takže to vzniklo potom už v roce 49. Dále byly otevřeny okresy pro minority nižšího řádu, jo. Takže to byly nějaký, samozřejmě, potom ještě to správní členění, že je taky složitější. Potom, co se to rozdělí i na ty province a tady ty správní oblasti nějaký, tak ještě je další členění, jo, a to se řádí na autonomní prefektury, jo, takže ještě jsou potom prefektury, okresy, siany a další členění na různý města a vesnice, jo, takže to je úplně tak až, a okresy taky samozřejmě, jo, takže to je až takhle úplně dopodrobná. No, dále teda, dále tady mám, že byly zavedeny velké regionální celky, které byly potom teda zrušeny, takže to bylo takhle. Administrativní jednotky samozřejmě prostě jsou mnohem efektivnější, protože víte, že Čína prostě je obrovská, že jo, takže to prostě víme, že čím nižší ten samosprávní celek, tak tím je to efektivnější, jo, to víme, prostě, že takhle funguje, že i ty státy se rozdrobujou, že jo, celkově po světě, protože chtějí být samostatní, protože je tam i potom lepší ta správa, mají větší ty práva svoje a prostě můžu to líp daleko spravovat ty menší prostě oblasti, aby tam nevznikaly právě taky ty obrovský rozdíly mezi třeba jak je tady východ, potom ten západ a střed, že jo, tak tam jsou prostě potom obrovský rozdíly, jo. Když jsou takhle ty menší, tak se to líp spravuje. No, co se týče dnešního členění, tak máme, já tady mám 34, někde se udá 33 provincií, já se na to ještě podívám, jo, ty čísla prostě tam trošičku tak jako haprujou, teda takhle, pardon, 34 správních jednotek, jo, takhle, tady já mám 22 provincií, jo, z mýho zdroje, jo, prostě, vlastně univerzitního, jo, ale někde se udává 23 provincií, jo, takže prostě záleží zase, jak to kdo bere, ještě se na to určitě podívám, jo, ale není to zase tak důležitý, jestli to 22 nebo 23, důležité je vidět, že prostě je tolik nějak provincií, to jsou tady ty růžový, jo, na tady ty třeba mapce, pak je teda těch pět těch národnostních autonomních oblastí, ty jsem vyjmenovala, že jo, pak máme dvě zvláštní administrativní oblasti a to je vlastně Macau, neboli Macau a Hongkong, jo, takže to jsou tady ty dvě a pak máme čtyři města pod přímou ústřední správou. Neboli se jim říká municipalities, a to jsou vlastně ten Chongqing, jo, který dříve patřil do provincie Sichuan, potom se oddělil z nich samostatný Chongqing, ten Tianjin a ten Peking, neboli Beijing, jo, a ještě čtvrtá je vlastně Šanghaj, ten je tady, jo, tak víme, že Šanghaj je vlastně nejvyspělejší, je tam, je jedna z nejrychleji rostoucích, jakože nejvíc nejrychleji rostoucích HDP a prostě celkově Šanghaj je, dá se říct, jakoby nejrychlejší, nejbohatší a tak dále. Takže to by bylo k tomu. Pak jsou i nějaké ještě regiony Číny, jo. Dále se to člení na další ty regiony. Jo, tohle je vlastně HDP, jo. Takže to mám tady další takovou mapičku. Tam máme, vidíte, že vlastně jak se to rozdělilo ještě na západ, sever, jih, nějaký ten střed, severovýchod a nějaký ten coast, takže
nějaké to pobřeží, jo. Takže to je další takový jako členění, jo, jak to můžeme vzít takhle. No a ještě bych teda, abych se dostala konečně k tomu vlastně Go West Policy, co to vlastně, proč to vzniklo. Protože tam jsou prostě v Číně obrovské regionální rozdíly a vzniklo to hlavně v té době, v těch 80. letech, kdy byl u moci vlastně prezident Deng Xiaoping. A ten vlastně, za jeho vlády vznikly ty speciální ekonomické zóny, o kterých jsem hovořila, takže na jednu stranu on otevřel vlastně tyhle ty zóny pro obchod se Západem, takže byl tam velký příliv právě těch zahraničních investic a investorů, kteří obchodují s Čínou a samozřejmě nejsou tam takové podmínky jako ty komunistické, jakoby ještě jsou jako v ostatních třeba těch regionech, provinciích. Takže ten východ vlastně takhle díky tomu rostl, jo, to východní pobřeží. No, ale na úkor právě toho středu a hlavně západu, kde prostě to hrozně zaostávalo, takže prostě třeba v tom, na těch pobřežích tam to rostlo třeba 12% HDP ročně, že jo, což je prostě hodně rychlej růst, vysoký, ale na úkor třeba těch ostatních, jako kde to třeba mělo jako 3%, 5%, takže jako velký prostě rozdíly. Na základě toho vlastně vznikla v roce 1999, já to tady hnedka najdu, mám tady spoustu toho, tak 1999 vlastně, tak byla přijata politika teda vlastně rozvoje toho západu, neboli Go West Policy, kde vlastně nejvýraznější současná politika toho ekonomického rozvoje. Samozřejmě jsou tam zájmy obchodní, jo, nerostní bohatství a tak dále, ta obchodní stezka hedvábná, jo. Je to regulatorní politika a cílem bylo právě snížit ty rozdíly mezi tím vyspělým východem a vlastně tím chudým zaostalým západem, jo, které samozřejmě vznikly v důsledku těch předchozích reform toho Deng Xiaopinga, jo, takže na jednu stranu vidíte, že nutí si uvědomit, že je to super, že tam prostě se to otevřelo tomu obchodu se Západem, jo, ale na druhou stranu prostě tím vlastně byly poškozeny ty ostatní regiony, kde to prostě stagnovalo, jako, nebo to nebylo tak rychlej ten růst, víme, že teďko už i díky tomu vlastně se to soustředí i na ten střed, jo, na ten střed Číně, protože tam vlastně už jsou i také ty speciální ekonomické zóny, aby právě mohl růst ekonomicky ta střední oblast té Číny, jo, protože zase potom rost ten západ, jo, a zase ten střed jako stagnoval, jo, takže tam je prostě důležité se uvědomit, že samozřejmě ty pozitivní i negativní věci, jo, že to nic není prostě černobílého, tak jako nikdo není černobílý, jo. Takže tak no, takže tam byly velké ty investice států, tak a pak tam bylo právě podnět vlastně ke středu, k tomu středu aktivitě, teorie upadajícího středu prostě tam byla, no, takže teď se vlastně to soustředí zase na základě toho, jako na ten střed, jo. Ono je to asi na delší povídání, takže já to tady zase ukončím. Při tím videu budu pokračovat s Go West Policy a s tím rozvojem toho teda středu, jak to tam teda funguje. Takže se s vámi rozloučím, mějte se krásně a uvidíme se zase v dalším videu. Ahoj!